Dobrý den, moji milí diváci a posluchači. Vítám vás opět u našeho pořadu Blesk Podcast a od mikrofonu zdraví Jiří Marek. V úterý 11. července 2023 ve věku 94 let zemřel česko-francouzský spisovatel Milan Kundera. Jaký byl, proč měl rychlý a soukromý pohřeb a jaké jsou hříchy jeho mládí, se mnou probere autor monumentální knihy Kundera, český život a doba, pan spisovatel Jan Novák. Dobrý den. Dobrý den. Pane Nováku, vy jste se mnohokrát snažil s Milanem Kunderou spojit, posílal jste mu maily, různě jste ho konfrontoval, ale žádnou odpověď jste nikdy bohužel nedostal. Tak kdybyste přece jenom měl tu možnost, tak jaká je ta nejpalčivější otázka, kterou byste měl pro Milana Kunderu? Tak já bych určitě nezačínal tou nejpalčivější otázkou, kdybych se k němu býval dostal, ale určitě bych se ho zeptal na... Asi bych se zeptal na Moniku Gajdošovou. Mm-hmm. Jeho první lásku, stalinistku. Myslím, že to byla žena, která z rozechvělýho básníka udělala muže a později velkého svůdce žen. A... Já jenom pro naše posluchače a diváky připomenu, že to byla románek v nějakých 50. letech. Ona byla silná stalinistka a otevřela mu tak trošku dveře do té společnosti, že měla dobré kontakty. To píšete ve své knížce. Byla o 8 let starší. Ano. Nebyla příliš hezká. A Kundera jí psal vášnivý dopisy, které ho strašily po zbytek života, protože mu je odmítla vrátit. A je tohle téma první kapitoly první knihy, kterou napsal v exilu, knihy smíchu a zapomnění. A po smrti Moniky Gajdošové v roce 1998 Kundera dokonce vyslal svého kamaráda Antonína Kachlíka, režiséra, s jeho dcerou na Slovensku, aby pátrali po dopisech a nikde nenašli. Mm-hmm. Je takový vzrušující si představovat, že tam někde ještě jsou a že se třeba objeví. Mm-hmm. A dokážete si představit, co v těch dopisech asi tak bude? Já myslím, že to jsou takové normální jalovosti, které píše člověk zamilovaný v mládí. No. Že asi to bude úplně, bych řekl, možná nevinný, ale Kundera měl strašně vysoký práh studu. A myslím, že proto po sobě zametal tak důsledně stopy celý život. Myslíte si, že to souvisí i s tím jeho perfekcionismem, že on vyškrtával jednotlivá slova, hlídal ty překladatele a tak dále? Určitě, což zacházelo až ad absurdum, o tom budu psát v druhém dílu, protože on třeba opravoval i překlady do maďarštiny, nebo pokoušel se opravovat překlady do maďarštiny, kterou samozřejmě nevlád, a kterou málo kdo umí, ta syntax je úplně jiná, že? Takže on to bral přes středníky a přes čárky. Teď se přesuníme ještě do současnosti. Mnohé lidi šokovalo to, s jakou rychlostí bylo tělo česko-francouzského spisovatele zpopelněno ve Francii. To bylo 8 dní po jeho úmrtí. Proč si myslíte, že tak Věra Kunderová a jeho blížní učinili? Já myslím, že to možná bylo v souladu s nějakou s jeho závětí, s jeho přáním, že četl jsem někde, že jediná hudba, která zazněla na jeho kremaci, byl Janáček v podání jeho otce, nějaký kus pianistický. A já vím ale, že jako vždycky u Kundery, nebo co já jsem, jak já jsem pochopil, bylo všechno 3 kroky dopředu, 2 kroky zpátky. Proto mu jeho přítel Pondělíček říkal kunktátor, věčně váhavý typ. A já vím, že byly různý protirytmy i před jeho smrtí, co se týče jeho pohřbu. Já vím, že Věra Kunderová napsala do Brna městský radě, že by chtěla, aby Milan byl pohřben, až zemře na hlavním hřbitově v Brně. Jejich rodinná hrobka, kterou už mezi tím nevlastní, byla v jiné části Brna, byla v Králově Poli. A došlo k tomu, že jako zastupitelé města Brna, kteří o tom jednali, se rozhodli, že to nemůžou rozhodnout za života
mistra nemůžou takovýhle rozhodnutí učinit, že musí počkat, až zemře, a mezi tím zemřel a zase teď, co jsem se dočet, tak se Věra rozhodla, že si ho nechá až do svého úmrtí doma. Jste zmínil, že ta hrobka už nepatří Kunderům. Jak je to možné, že neplatili za ten pronájem, nebo? Ne, to je docela komplikovaný. V Kunderově domě na Purkyňové ulici žije praneteř Milana Kundery, která ho znala v mládí velice dobře, doktorka Válková, a ta se starala až do smrti o maminku Milana Kundery a zároveň i o ten hrob. A když zemřela, tak Milan Kundera v několika telefonátech odmít nějakým způsobem se zúčastnit jakékoliv obřadu, co se týče jejich ostatků. A tak paní Válková nakonec se rozhodla, že nechá rozprášit z ostatky maminky Milana Kundery na nějakým takovým, já nevím, na nějakým tom trávníku, kde, na hřbitově, kde, na hlavním hřbitově, kde se ty věci odehrávají. A zároveň jiná část rodiny projevila zájem odkoupit tu rodinnou hrobku, kde jsou pohřbeny i sourozenci, jejich otce, jejich otec a jejich sourozenci. Takže ona jim to prodala. Mm-hmm. Děkuju za vysvětlení. My jsme už narazili na to, že Kundera měl nějaké přání, vždycky byl nějakým způsobem opatrný, a vy ve své knize v předmluvě také píšete o to, že velmi dbal o tom, co se o něm psalo, jak vypadal ten jeho životopis, jak se ten jeho život popisoval. V 90. letech dokonce zničil čas svého archivu, to také tam píšete. Co to vlastně o něm vypovídá, že takhle budoval ten svůj narrativ? A to je jedna otázka. A druhá otázka, jestli jste někdy slyšel, co řekli na to, když jste napsal tuhle tu knížku, která to vlastně velmi popírá, co se o něm píše a říká. No tak já hlavně si myslím, že to je veliká škoda, že on zničil svoje korespondence. On obcházel přátelé nebo obvolal přátelé, stahoval od nich svoje dopisy, který pak taky zničil. On dokonce zničil i deníky svojí matky. A prostě za sebou. Já si myslím, že to vypovídá o tom, že se necítil dobře ve své vlastní kůži z různých důvodů. A ono, když se na za sebe podíval, tak asi se mu spousta věcí nelíbila. A zároveň se hrozil zapomnění, kniha Smíchu a zapomnění, a zároveň ho vzrušovalo, že tyhle ty věci, za které se styděl, který mu byly trapný, jednou zmizej. Mm-hmm. A co se týče druhé otázky, tak reakci od Kunderu žádnou přímou nemám. Jedinou nepřímou reakcí bylo, když tehdejší premiér Babiš ve svým pořadu Čau lidi držel moji knihu asi, já nevím, třeba 10 minut před sebou a vykládal tam o svým vztahu k Milanu Kunderovi, o tom, jak byl jeho hostem a jak se dobře bavili, jak mu zajistí český občanství a tak. A zároveň se zmínil o tom, že mu paní Věra volala, že vyšla tahle ta kniha, která je podle Věry prostě jenom založena na závisti a že bychom se měli všichni milovat. Což je docela paradoxní, že si bývalý premiér vezme na návštěvu ke Kunderovi knížku, na kterou asi nemůže pan Kunder, nebo nemohl pan Kundera přijít. To já nevím, jestli jsi vzal na návštěvu k ním, ale... No. Nyní se teda vraťme na začátek. Milan Kundera se narodil 1. dubna 1929 v Brně. Jaké měl rodinné zázemí a jak ho pak později formovalo? To je poměrně důležité. Určitě. Tak jeho otec byl muzikolog a výborný pianista, který hodně prosazoval moderní hudbu. Později se stal rektorem akademie, Janáčkovy akademie muzických umění v Brně, a byl to přesvědčený komunista, který třeba v roce 1937 cestoval měsíc po Rusku potom, co tam strávil asi 4 roky v legiích a uměl perfektně rusky, a nevšiml si, že to byla prostě úplně šílená doba těch nejhorších stalinských procesu, přijel zpátky nadšenej a dával koncerty sovětské hudby celou dobu.
Zároveň to byl šílený perfekcionista. On napsal, a potom, když nemohl učit za války a veřejně a působit, tak napsal několik knih, jako já nevím, jednu knihu o prstokladu na pianu, tak technických knih, ale zároveň taky napsal spisek Jak naslouchat ti hudbě. A tam popisuje ideální koncert tak, že obecenstvo nesmí vidět interpreta, aby neodvádělo jeho pozornost nějaký jeho exkamotérský kousky na klávesnici. Musí přijít dokonale připraveno, takže zná partituru ty skladby, která se dává, aby pochopila, jakým způsobem ji dotváří interpretační umělec, pianista. To jsou úplně neskutečný absolutistický nároky. Já nevím, jestli někdy někdo vůbec takhle hudbu jako dostatečně vnímal podle otcových návyků. A já si myslím, že právě s tímhletím Kundera samozřejmě vyrůstal a že právě toho ovlivnilo k tomuhle takovému jako přehnaný sebekritičnosti a studu. A také toho vedlo k tomu, aby autora zabil a prohlásil, že to nemůžeme číst jako něco, z čeho autor čerpá, ale že to je jenom látka, kterou splétá dohromady, což byl pak později Roland Barthes, významný literární vědec, který na tom postavil celou esej důležitou. No to je pravda, no, ale zase na druhé straně ta Kunderova myšlenka, že autor by měl zmizet za dílem, tak je jednak farizejská, protože on sám ve svých esejích vykuchává životy všech možných umělců, politiku a využívá k tomu jejich deníky a všechny věci, které sám po sobě skartoval. A za druhý, za jakým dílem v jeho případě, protože on v různých obdobích různě definoval svoje dílo. Třeba v jedno pondělí byli majitelé klíčů jeho hra, zakázaná, to než zakázal uvádět, v úterý zase povolil, ve středu zakázal ptákovinu, ve čtvrtek ji povolil, takže jako jaký dílo. Mm-hmm. Ještě se vrátím teda k té rodině, z toho, jak vy to popisujete, tak vyplývá, že žil v prominentní komunistické rodině, že byl velmi ovlivněn svým otcem dále. A není to teda potom překvapující, že Kundera byl zapálený stalinista v 50. letech? Není to jako souhlasí s tím, jak vyrůstal. On se stal členem komunistické strany ještě jako oktaván na gymnáziu, jen co jsem v roce, ještě před revolucí, v lednu 48. To znamená, že předtím musel projít nějakou kandidaturou v té době, i když v té době to byl jako největší nábor lidí do komunistické strany a možná do jakýkoliv strany v historii. Ta strana šla z 350 tisíc lidí v roce 45 na asi 1,5 milionu. Tehdy bylo jako zásadou komunistické strany, ať každý komunista sežene ještě jednoho člověka, který bude volit komunisty, aby vyhráli volby. A Kundera byl součástí tyhle ty ohromné vlny, ale byl sám už přesvědčeným stalinistou, ale ve třídě to nikomu neřekl. Řekl to jenom svýmu klukovi, s kterým seděl v lavici, Milanovi Pernicovi, který mě to potom popsal, protože mu připadalo, že třída je příliš klerikální a jako příliš doprava a nechtěl dělat vlny, tak přestal tajným komunistou. Mm-hmm. Lze určit nějaké datum, kdy Milan Kundera přestal být přesvědčeným komunistou? To je 11. července tohohle roku. Já si myslím, že on svým způsobem komunistou zůstal. On v některých esejích píše, on se obrátil vůči Sovětskému svazu a vůči Rusku, který nenáviděl teda dost hluboce, včetně ruské literatury, ale v jednom eseji píše, nevíme, jak by to dopadlo s komunismem, kdyby triumfoval třeba v Německu. Mm-hmm. Já si myslím, že a ještě jako v 90. letech podepisoval takový jako protiamerický výzvy v době, kdy Američani bombardovali Bělehrad a to tak jako to považoval za útok na jediný stát, který nepodlehl Německu a dodatečně takový, jako on měl v sobě tyhle levicové
věci velice hluboko a vlastně tomu hodně pomohlo v jeho literární kariéře ve Francii. Mm-hmm. Ještě když o tom takto mluvíte, že zůstal přesvědčeným komunistou, nesouvisí to trošku s rokem 68, kdy se tak trošku nezhodl s Václavem Havlem, pak se vedla dál polemika, kdy on, jestli to řeknu dobře, byl takový ten reformní komunista těch 68. let. Byl let. Určitě a on později napsal, že to byl vlastně nejlepší politický systém, který kdy svět viděl. Bylo to, co bylo v Československu v 68. roce, protože to byla diktatura v rozkladu. Pořád tady byly znárodněný továrny, pořád tady bylo kolektivizované zemědělství, pořád tady vládla jedna strana, ale byla tady svoboda slova. To je taková prostě koncepce od Ivan Cviták, říká, že to je kvadratura kruhu. Nemůžete mít svobodu slova a monopol na moc jedné strany, protože lidi budou samozřejmě okamžitě žádat nějakou jinou stranu, která je lepší, zastupuje lépe. Takže jeho představa, že vlastně levicová, tenhle ten svět, kde je zdravotnictví zadarmo, vzdělání zadarmo, všechno znárodněné, všechno to řídí jedna strana, je dobrý, pokud nevládne tajná policie úplně a pokud je povoleno mluvit, jako říkat, co si člověk myslí. Což je politická absurdita. Proč si myslíte, že nezměnil svůj názor? Nebylo to dáno tím, že nikdy nečelil tak výrazně represím, že nebyl nějak tvrdě vyslýchán a tak dále? No, on se ve styku se státní policií, když byl předvoláván na výslechy, tak se vždycky důsledně odlišoval od Havlů a Vaculíku a jim podobných. Vždycky říkal estébákům, že on to myslí se socialismem dobře a vlastně dlouho doufal, že ho dovolí aspoň učit ve škole, na škole. Říkal, že bude učit jenom francouzskou literaturu, minulost, že se bude vyhýbat současnosti, jako nabízel tenhle ten takový ďábelský handl. On vycestoval legálně, vycestoval se svýma knihama, se svýma rukopisama v novým autě, který si koupil v Tuzexu. Jak je to vlastně možné, že v roce 75, když už zase byla tvrdá železná opona, mohl Milan Kundera vycestovat do exilu? Byl to ten případ toho disidenta nebo člověka, kterého ta tajná policie k tomu ponoukala, aby odcestoval? Nebo jak to vlastně bylo? To on nevěděl, že tajná policie se ho chystá zbavit a on vyjel jako legálně učit do Francie literaturu. Potom, co se tam rozjela jeho literární kariéra, on tam byl už docela slavný. A on si myslel, že jako se vrátí sem. Já jsem někde čet, nevím, jestli to je apokryfální nebo ne, ale Věra Kunderová řekla, že během prvního půl roku ve Francii úplně zešedivěl. Takže to bylo velký trauma. On žil celý život v jednom bytě, doma měl stálý bydliště až do věku 45 let u rodičů a měl tady garzonku v Praze, kde měla STB odposlech. Takže se odhalily věci, které psal a vydával pod podkrývači, který jsem já naštěstí zjistil a budou jednou součástí jeho díla. Takže on potom první 4 roky ve Francii sekal dobrotu. On si myslel, nechtěl si spálit mosty zpátky. I když já vím zase z té báckých materiálů, že už bylo jasný, že ho se nikdy zpátky nepustí. A teprve po 4 letech se rozhodl, že vydá novou knihu, napsal knihu Smíchu a zapomnění a v ní nazval Gustava Husáka prezidentem zapomnění. Tak to bylo opravdu spálení mostu a to už věděl, že se nevrátí.
Ještě se vraťme k jedné důležité události, o níž se mnohokrát v České republice diskutovalo, taky ve světě, a to ke dní 14.3.1950, kdy Milan Kundera udal amerického agenta Miroslava Dvořáčka, dále svého kamaráda Miroslava Dlaska a jeho přítelkyni Ivu Militké, později Dlaskovou. Mohl byste nám jednoduše popsat, o co se vlastně jednalo, o jakou situaci, a jestli vy jste našel nějaké nové zdroje, nějaké nové informace, když jste psal tu knihu? Já jsem nenašel úplně jako žádný nový věci, ale je to relativně jasný, co se stalo. Dvořáček byl agent Chodec, vysazený generálem Moravcem a s nějakým posláním, který nedokázal splnit, měl navázat styk s inženýrem chemie, který ho nenašel, a bloudil po Praze, zoufale nevěděl, co má dělat. Jednou už ztroskotal, jednou se vrátil před splněním úkolu a narazil, viděl z tramvaje svoji přítelkyni Militkou. Militka byla studentka vysoké školy, myslím, že studovala norštinu nebo co, a žila na koleji, kde byl i Milan Kundera a její přítel Dlask. Dvořáček si u Militky schoval kufr, když ona věděla, že utek do zahraničí, a věděla, že to je teda, že to bude velice riskantní. Je to v roce 50, to znamená, co se tady už to se tady lidi houpali z oprátek a řádila tady STB. Řekla svýmu příteli, že se tady objevil tenhle ten člověk. Ten její přítel Dlask šel za Kunderou a Kundera to šel oznámit policii. Existuje záznam, normální policejní záznam o tom, že student MK tak přišel a oznámil tohleto policii. Pak existuje, není to jediný zdroj, v zápětí náměstek ministra vnitra vydal takovou brožuru, kde chválí spolupráci lidí s STBákama a uvádí tam příklad studenta MK, který udal diverzanta Dvořáčka. Tak. A pak ještě máme výpověď Militky, která řekla, že tehdy Dlask šel za Kunderou, když mu řekla o záškodníkovi. Takže já myslím, že tyhle ty tři zdroje dohromady jako nenechávají na pochybách, co se vlastně stalo. Plus Kundera o tom později napsal jednu ze svých nejsugestivnějších scén v románu Život je jinde, to je vedlejší. Mm-hmm. A já si myslím, že jako v tu chvíli Kundera se musel mít strach. Jako, nevím, jestli on to popisuje v té knize, ta autobiografická postava, která jde oznámit diverzanta, se najednou cítí jako tvrdý stalinistický muž a píše, že jsou to pozitivní pocity. Jo. Ale Kundera měl v té době takový mírný průšvih, byl vyloučený ze strany kvůli dopisu recesistickému, který se stal potom později inspirací pro jeho román Žert. Mm-hmm. A takže on měl asi strach ze všeho v tu chvíli a pro něj bylo logický jít, nevěděl, jestli to není třeba nějaká provokace, v té době STB dělal provokaci, mohl mít strach, že když ho neudá, takže do toho spadne sám, už má nějaký problémy, tak ho šel udat. A já myslím, že kdyby to takhle vysvětlil, když se to provalilo, tak nikdo nemohl říct ani popel, protože opravdu jako měl jsem strach, co jsem měl dělat. Jsou 50. léta, STB dělá provokace všude možně, jak jsem se šel posichrovat tímhle tím způsobem, a bylo by to srozumitelné. No. Hmm. Co to vlastně vypovídá o Milanu Kunderovi v těch 50. letech? Jaký byl člověk? Je to něco, co ho provází pak jako celý život? Nebo je to jenom jedna etapa tady těch 50. tvrdých stalinistických let? Já nevím, já nemyslím, že byl nějaký práskač jako později. To myslím nebyl jeho styl. Ale určitě byl velice schopný v tom postarat se o sebe a o svoji kariéru, byl velice dobrý manipulátor, dokázal si ve věku 24 let jako začínající básník zařídit, aby pochvalnou recenzi na jeho první knihu v novinách napsal jeho kamarád a napsali podle toho, jak ji Kundera chce, to mi ZK Slavý sám vyprávěl. To znamená, ve
24 letech tohle dokázat tady ve společnosti, kde seniorita hrála velkou roli v literatuře, to byl velký výkon. A tyhle výkony podával Kundera dál. Čím je vaše kniha taky velmi objevná, tak to je to, jakou pozornost věnuje ženám okolo Milana Kundery a jeho vztahu k ním. Vy jste tam odhalil podle výpovědi Pondělíčka, což je psycholog a také kamarád Milana Kundery, že byl vůči ním velmi mizoginní a zneužívali, vnímali tak trošku jako objekt. Dokonce pak, myslím, to bylo v roce 2019, když se spekulovalo o tom, proč nedostal Milan Kundera Nobelovu cenu, tak to podle některých bylo na základě toho, jak vlastně píše o ženách, že už to není shodné s tím feministickým proudem. Tak jaký moment si myslíte, že byl opravdu jako nejhorší Milana Kundery vůči ženám, kdy se zachoval opravdu jako špatně? V jeho díle je hodně sexu, ale není tam jediná radostná soulož. Mm-hmm. Vždycky to je jako někdo. Je to většinou mocenská otázka, nebo to je otázka nechutí, nebo to je otázka toho, že ten muž, který to popisuje, prožívá spíš sám sebe a vlastně ta žena je jenom takový jako masturbační nástroj. A to provázelo od raných básní, které jsou relativně nekrofilní úplně, bych řekl, taková fascinace ženskou ošklivostí a fascinace a vlastně takový psychický motor, že se člověk, že se muž vzrušuje tím, že ženu poníží. Několikrát to popisuje výborně ve svých povídkách. No. Já myslím, že jako nejzazší moment, který v jeho díle je když popisuje situaci po tom, co tajně pokryvačem vydává horoskopy v Mladém světě a jde za mladou redaktorkou, která dostala ze strachu průjem a chodí, baví se s ním o tom, co mají udělat, protože se provalilo, že skutečným autorem vydaných horoskopů je Kundera a ne pokryvač. A jak se mají teďka zachovat, jak se mají připravit na úder státní policie, státní bezpečnosti, který má přijít. A ta ženská je strašně nervózní, dostala průjem, podbíhá na záchod a Kundera přemýšlí o tom, že by nejradši znásilnil. A to tak, že prostě surově praští přes obličej a zmocní se jí. To je taková... A tohle je věc, kterou uveřejňují třikrát. Dvakrát pod vlastním jménem, jednou v eseji o Francisu Baconovi, a jednou ji zpracoval v knize Smíchu a zapomnění literárně. A před obrazem tyhle ty skutečnosti, tyhle scény je skutečné setkání v bytě, kde ten druhý člověk odbíhá na záchod, ale tím druhým člověkem byl Petr Prouza, básník, který tehdy uveřejnil, který byl instrumentem uveřejnění těch horoskopů v Mladém světě. Takže to je velice zajímavá psychodramatická situace. Pane Nováku, nezlobte se na mě, ve mně se tak trochu ozývá ten literární vědec, kterým jsem měl být původně na základě toho, co jsem studoval. A tam nám vlastně na škole od začátku tloukli do hlavy, že nemůžeme interpretovat dílo autora na základě jeho života. Že to musíme striktně oddělovat, že literární dílo je prostě svět sám pro sebe, který může mít nějaký předobraz, ale nemůžeme ho k tomu přisuzovat. A vaše knížka je víceméně na tom postavená, že interpretuje ten život Milana Kundery na základě jeho díla, ale dá tam tu soustažnost, co zažil Milan Kundera a o čem vlastně píše v těch knihách. Jak byste to zvažoval, že ta linie je opravdu tenká a pro literárního vědce, případně historika, úplně jako neprůchozí? Já nejsem literární vědec, ani literární historik, já jsem spisovatel a psal jsem životopis Kundery. A psal jsem ho ve stylu anglosaských biografů, jako já nevím, Richarda Holmesa, který napsal fantastickou biografii Shelleyho nebo Coleridge a nebo Richarda Elmana, který napsal fantastickou biografii Joyceho. A psal jsem to jejich způsobem. A já si myslím, že samozřejmě literární vědci
musí mít všechno nějakým způsobem vyzdrojovaný, ale přicházejí o strašně moc, o strašně velikou část toho, jak vzniká literatura, jsou úplně vedle svým způsobem. A já bych to popsal tak, že prostě literární vědec jako ornitolog pozná spoustu ptáků podle toho, jak lítají. A já jsem sám spisovatel, takže já jsem takový starý havran, který sedí na větvi a dívám se, jestli ten pták musí hodně makat křídlama, aby zlét, nebo jestli mu to jde samo, jestli se nechává nejíst. A dívám se na tu praxi. Mm-hmm. Ale přece jenom mi to nedá, když slétnete na tu zem a podíváte se, tak ta knížka má opravdu různé stránky, se kterých je složená a nikdy pak, když to budete takhle brát, budete vždycky ověřovat, do jaké míry je to pravda, do jaké ne, podle čeho se to posoudí, to prostě nejde. Tak já jsem se dověděl spoustu jiných věcí, které jsem do té knihy nedal, protože jsem nepovažoval za dostatečně ověřený. Mm-hmm. Ale a ta knížka je možná nejcennější v těch rozhovorech, které jsem vedl s různými aktérama v životě Milana Kundery, z nich většina, protože z toho jeho vrstevníci už dneska zemřela, nebo je v strašně požehnaným věku. A to jsou věci, které by se ztratily. Mm-hmm. Já když vidím, jak rozpitvávají třeba život Kafky a rozebírá se každá konverzace na chodníku, kde se zastavil pomalu před s nějakým známým, tak a lidi jsou nadšený tím, že někdo zachytil různý reální situace, tak jsem se vlastně inspiroval k tomu, ale zase na druhé straně jsem velice kriticky vážil, jestli to je pravděpodobný nebo ne, a hledal jsem tu oporu buď to v jeho díle, nebo v dopisech, pokud se je několik velice důležitých dopisů v té knize, které vlastně mi dokazují, že to, co mi říká doktor Pondělíček, je pravda. Takže jsem sbíral jako všechny možné věci, přesně podle anglosaský takový jako životopisecký tradice. Ano, ano. Já vás už nebudu trápit, mám na vás poslední dvě trošku záludné otázky, ale ne za stolik jako tyhle ty předchozí. Kdybyste měl na výběr, chtěl byste se stát přítelem Milana Kundery za jeho života na základě toho, co jste si všechno přečetl, co o něm víte? Já nevím, jestli o nějaký přátelé měl. Proč si to myslíte? To je docela těžká myšlenka. Protože ze začátku, když jsem začínal, tak mi všichni říkali, no Kundera vyhlásil fatvu na všechny informace o sobě a někdo zakázal všem o něm mluvit. A já jsem pak zjišťoval, že snad s jednou výjimkou se mnou každý rád mluvil, protože v některých případech se cítili křivě nařčený Kunderou z nějakých, jako třeba z toho prohřešku, že mluvili s někým o něm, mm-hmm. což neměli, nebo prostě, že se o ty kamarády moc dobře nestaral. A proto částečně mluvili. Na závěr, jestli byste mohl doporučit našim posluchačům, divákům a případně čtenářům nějakou knížku od Milana Kundery, kterou máte opravdu rád, poněvadž teď jsme se bavili o jeho životě a to jeho dílo opravdu bylo skvělé, tak jestli vás napadá. Jo, určitě. Tak určitě bych doporučil druhý sešit Směšných lásek, ten je úplně vynikající. Pak a Směšné lásky obecně všechny, všech devět, on to potom zúžil na 7. Protože měl rád číslo 7. Potom bych určitě doporučil román Život je jinde, ten je úplně skvělý a podle mě autobiografický a má tézy, je sam jeho nejlepší psaní podle mě v tomhletom románu. Se psychickým motorem je takový sebeznechucení, dívá se sám na sebe, ale tam se vypsal z těchto pocitů podle mě. Pak je výborná jeho adaptace Jakuba Fatalisty od Diderota, která se jmenuje Jakub a jeho pán. On tvrdil, že to je jeho variace, ale je to vynikající adaptace divadelní. A
spousta esejů. No. V některých knihách třeba Nesmrtelnosti se mi strašně líbí esej o Goethem, a i když ty postavy francouzský poprvně jeho díle mi nepřipadají vůbec živý okolo něj. Ale jsou výborné věci, které jsem třeba jeho horoskopy, který psal vydával pod jménem svého spolužáka Emila Wernera. V tom Mladém světě jsou výborný, taková výborný traktát o astrologii, tam je toho, nebo v roce asi 58 vydal předmluvu k vybraným básním Františka Gellnera, která je vynikající. Tam poprvně, podle mě, jak anglicky bych řekl, hit his stride, tam poprvně se dostalo svého elementu, což je psaní, obsaní a chápání literatury, to je úplně skvělé. Nebo jinak on moc velký novinář nebyl, protože se spíš soustředoval sám na sebe. Z začátku měl takový komunistický hodně články a později se hodně soustředoval sám na sebe, ale má taky vynikající článek o vnitřním souboji snoba s milovníkem Janáčka uvnitř sebe, když se jede podívat na to, jak Janáček žil a zjišťuje, že žil v kýčovitým domě a ty se musí nějakým způsobem s tím srovnat a to je úplně úžasné jesej. To zní dobře, děkuju moc za všechno doporučení, že jste přišel do našeho pořadu Blesk podcast. To byl spisovatel Jan Novák a autor knihy Kundera Český život a doba. Já děkuju. Vám děkuju taky a mějte se moc hezky a přečtěte si nějakou knížku od Milana Kundery. Mějte se fajn, naschledanou.